se snažíte najít Frostward, tak je potřeba najít nějakou ledovou arktickou planetu a trošku se porozhlídnout. Vzhledem tomu, že svítí, tak by to nemělo být zase takový problém. Takže nazbíráte a pak už se ho můžete zasadit doma do kultivátoru nebo případně zahrát se, pokud máte základu na zmrzlé planetě.